Čau kamarádi, tak máme poslední říjnovou sobotu. Je docela chladno, nějakých 12 stupňů, ale to je furt v pohodě. Na autodromu v Mostě se konají volné jízdy pro veřejnost, takže my se tam pojedeme podívat. Teďka čekám na Tondu, až pro mě přijede. A v Caterhamu se dneska svezu se Simonem, protože Simon včera v hospodě řekl, že tam pojede. Tak jsem mu řekl, jestli mě vzal. A prejo, tak uvidíme. Tak už jsme nasli do Zeťoura. Dneska bude fun. Co bude fun? To bude, dneska bude fun. A gumy v prdeli budou. A gumy budou úplně v píči, no. Gumy, ale peníze všechny. Ale v pohodě. Krásná sobota. Yes. Yeah. Tak už jsme na pumpě. Jak já do tady toho vlezu, ty vole. Počkej, vole. Tak. Jedna noha, druhá noha. Dobrý. Yeah. Tak ukáž. Ty vole. Okay. No, OK, pohoda. Já to seru, ty. Počkej. Ty to tam nedám, ne, kámo. Yeah. Ale jak jo. Oh shit. Hej, tak jsme tady, kámo brácho. Ty vole, já jsem sem vlez do toho. No tak teď prdel. Ty vole. Crazy Simon. No, not crazy. Tak tohle auto je extrémní rohlík prostě, to je hrozná pecka. Kámo, to je hrozná píčovina. To auto je hrozná píčovina, a to je mega prdel. A dobrý, vole, jo. Já jsem mokl jak debil, vole. Čume, od toho kola jsem stříkal voda celou dobu. Fakt, já mám tady také loket. Čume, jak je to prochcaný, ne? Já tady mám loket. A to mi vše na loket celou dobu. Tak už jsem tady úplně, vole to. Píčo. A nechtěl... Jak řídí v těch zimních. Je, kámo. Čume, nechtěl bych... To je úplně dobrý, že to je pravostranný, protože jede tady kamion, vole, proti tobě. A opět tady osprchuje z té levý strany, vole. Já bych ani nechtěl, vole, kdyby to mělo vlad na levo. No jasně, no. Nejde, vole. To jde být normálně jak člověk. On mi řekl, si uříznu nohu, ne? Jasně, vole, tohle si budu pouštět na lefu do kola. Daj mi to tam. Co dejte, vole? Co, Cadillac? Dá ti tam Cadillac. Yes, yes, yes. Tak jsme ready to race? Yes, ready to race. No. To bude mega prdel.
chvilku nestýděl. Tak jsme si zajezdili, benzín jsme projezdili, byli to Tonda, Tonda se do Keta nějak nasoukal a jdeme zpátky do Prahy. Jak vidíte, Tonda hraje tenis. Ano, přišel jsem sem na smeč. Furná práce. A drž to. Já to držím. A dej mi tam i tu helmu teda. Jistě, pane, ano. Služebníček, ano, ano. Služebníčku. Tady prosím. A valíme. Let's go. Na to, že tam je ty vole jedna šestka, tak to jede obstojně. Rohlík na tváři ti to udělá. Přesně tak. A jedem do Prahy, no. Natočíme Caterhama zvlášť, nebo Alfičku. Mohli bysme. Mohli bysme. Simon je na to jistě rád zapůjčí. Přesně. No tak ale mohli bychom tady vyzvat lidi, že vyzva. Jestli chcete, aby jsme to natočili, buď Caterhama nebo Alfičku, tak dejte odběr našeho kanálu. Přesně. A dejte like. Jinak bude hovno. Přesně. Přesně.